Takhle jak si dabry. A tam bude fumerý. Co dělá? Tam můžím ty oči a zabiju. Jirko, ne, já se budu zlobit a už sem nepřijedu. No, tak je jasný, to je vždycky. Proto tě natáčí, protože jsi tady jeden den a jsi nová. Naposledy. Nebo ty mě tady chceš vedu? Já ti do archivu, víš? Jo, do archivu. Holky, co jsem tady měl? Třeba, že vedíš mi ségry, Jana, teta Jája, to všichni, babička. No, babička týden. Už jsi podobná, víš? No, já nejsem. Vrčo mě furt strašila, že jo.